No výborně, tak to můžeme zrovna vyrazit, už mám docela hlad. Máš sebou pistoli, Tome? Jo, mám. Myslíte, že ji budu potřebovat? Aha, to snad ne, ale jistota je jistota, vždy to znáš. Tome, strašně už se těším. Pepe je rozený Sicilián a hlavně vynikající kuchař. Vždycky, když chci nějakou specialitu z domova, zajdu k němu. A počkej, až ochutnáš ty jeho síly. Ty jsou prostě vynikající. Luigi není špatný kuchař, ale Pepe, to je opravdový mistr. Chceš mě zabít? Tome, dávej si pozor, myslel jsem, že umíš řídit. Tak to sakra jdeš, Tome. Jedeme na oběd. No to je dost. Co si to prosím tě blbnul? Konečně. Mám hlad jako vlk. Done Salieri, vítám vás, to jsou k nám hosti. Pepe, ani nevíš, jak už se těším na tvoje speciality. Bylo to vynikající, Pepe. Nic tak dobrýho jsem už dlouho nejedl. Děkuju, Done. Pochvala od labužníka jako vy mě vždycky potěší. Ale prosím tě, co pak já jsem za labužníka? Kdybys viděl, co jsem si včera uvařil k večeři, určitě bys mi tak neříkal. Dáte si ještě něco, Done? Mám tu výborné Chianti. Opravdu? No tak to jsem s ním, Pepe. Hned to bude, pane. Bylo to vynikající, pane. Budu se muset někdy zajít se Sárou. A tak to bys určitě měl, Tome. Jenom pozor, aby se Sára neurazila, že vaří hůř než Pepe. Co to má k čertu znamenat? Takhle nepřecházet oběd. Taky mohli počkat, až ochutnám to víno. Burani. Cože? Vůbec tě neslyším, byla to hrozná pecka! Tome, vypadá to, že tudy se ven nedostaneme. Zkusím naběhnout někudy zadem a já se je pokusím zabavit. Ano, pane. Dávejte na sebe pozor. Paráda! Díky bohu. Zvládli jsme to. I když mě ještě teď píská v uších z té rány. Musím říct, že máš docela odvahu, Tome. Zachránil si mi krk. Díky. Vy taky nejste nejhorší, pane. Pane bože, to je spoušť. Pepe se naštěstí schoval. Chudák. Budu mu muset poslat nějaké peníze na opravy. To bychom měli. Pane, zajímalo by mě, odkud mohli vědět, kde budeme. Myslíte, že nás sledovali? Myslím, že ne, Tome. Mám takový dojem, že vím, kdo mě prásknul. Kdo? Carlo. Můj osobní strážce. Ten zatracený skurvysyn. Jedinej věděl, kam dnes chci jít. A ještě se na dnešek vymluvil, že se mnou nemůže. Moc dobře věděl, co se stane. To zní docela pravděpodobně. To bych řekl. Roztrhnu toho parchanta jako háda. Carlo, ty parchante, jdeme si pro tebe. Tak jdeme na to, Tome. Vyraž dveře, vlítneme tam a toho parchanta poděláme. Utíká nám po požárním schodišti, Tome. Dostaň ho! Držte hubu, ženská, nebo vás taky sejmu! Zap toho hajzla! Nešetři ho! Oddělej toho parchanta! Nepárej se s ním tak! Je to sráč! Carlo! Ty zasranej zrádče! Co pak ses u nás neměl dobře? Udělal jsem snad někdy něco, za co ses mi chtěl pomstit? Vystřel mu ten jeho podrazácký mozek z té odporný hlavy! Carlo! Chcípni už, ty hajzle! Víte co, pane? Co? Ještě nikdy se nezabil chlápka ve spodárech. To nic. Já taky ne, všechno je jednou poprvé.